Karel Svoboda byl jedním z posledních opravdových velikánů české hudby. Za svůj život složil stovky písniček, filmových melodií a dokonce několik muzikálů. Jenom málo který hudebník by se mohl pochlubit takovým množstvím práce, jako je ta, kterou za sebou zanechal právě on. Nikdy mu nešlo o nějaké překombinované umění, určené pro hrstku vyvolených akademiků. Naopak, měl rád plné sály a spokojené posluchače, kteří si mohli jeho chytlavé melodie pobrukovat. A to se mu většinu jeho života úspěšně dařilo. Na jedné straně za jeho úspěchem stál vrozený talent, který od malička procvičoval, kdykoliv měl příležitost. No a na straně druhé pak ta neuvěřitelná píle a energie, se kterou se dokázal zakousnout do každého projektu, který ho zaujal. Osud k němu už tak vlídný ale nebyl. Čím více se mu dařilo po pracovní stránce, tím smutnějším se stával jeho soukromý život. Smrt tak obcházela kolem jeho vily v Jevanech, až ho dostihla na zápraží domu. Smutného, ale připraveného. Karel Svoboda se narodil 19. prosince 1938 v Praze a už jako malý kluk pilně cvičil na klavír. Poté, co na svět přišel jeho mladší bratr Jiří, museli oba chlapci sice o hudební nástroj se dělit, ale to je neodradilo od kariéry vynikajících hudebníků. Jiří Svoboda stál po celý život v ústraní. Dalo by se říci, že ve stínu svého slavnějšího bratra. To by ale nebyla úplná pravda. On byl totiž také mnohem uzavřenější do sebe a nestál o žádnou popularitu, která by narušovala jeho soukromý život. Pokud vám jeho jméno nic neříká, tak svou hudbou doprovodil nejeden český snímek. Například Stín kapradiny Františka Vláčila anebo Obecnou školu Jana Svěráka. To Karel byl mnohem víc od rány a sláva ho lákala. Umění jako takovému v té době ale příliš nevěřil, takže nastoupil na pražskou Karlovu univerzitu, kde začal studovat stomatologii. Hned při první příležitosti ale se jeho vášeň k hudbě prodrala na povrch. Nejdříve začal vystupovat se školním Dixielandem a posléze usedal ke klavíru v kavárnách kolem školy. Zjistil, že hudba ho baví. Přeci jenom ho baví více než lidské zuby. A navíc mu přinášela i peníze. A jeho rozhodování netrvalo dlouho a ve druhém ročníku univerzitu opustil, aby se naplno mohl věnovat své celoživotní vášni. Svoji první kapelu založil v roce 1963. Tomu bylo 25. Hrála čistě big beat, inspirovaný zahraničními rockovými skupinami a jmenovala se Mephisto. Zpočátku vystupovali pouze s instrumentálními skladbami. Ale právě ty dokázali zaujmout natolik, že kapela často hrála v Laterně Magice. A nakonec byla angažována v roce 1965 do divadla Rokoko. Seznámil se tu s mnoha novými zpěváky a zpěvačkami, kterým se jeho hudba líbila natolik, že ho pomalu uháněli, aby napsal nějakou písničku přímo pro ně. A kdo by dokázal takovým jménům a talentům, jako byla Marta Kubišová nebo Václav Neckář, odolat. A právě pro tyhle dva složil Svoboda hudbu ke svým dvěma nejoblíbenějším písničkám. Byla to Depeše pro Kubišovou a Stín katedrál pro Neckáře. A se skupinou Mephisto se v 60. letech nejvíce pojí jméno Valdemara Matušky, který si ji vybral jako doprovodnou kapelu pro své účinkování nejen u nás, ale i za hranicemi. Právě v zahraničí začal Karel Svoboda sklízet stejně velký úspěch se svojí hudbou jako v Čechách a přicházela mu jedna nabídka za druhou. Netrvalo dlouho a jeho talentu si všiml i Karel Gott. Ten v roce 1968 Svobodu navštívil s tím, že se chystá na hudební festival do brazilského Rio de Janeiro a potřeboval by nějakou novou píseň. Oba pánové si otevřeli láhev vína a ještě ten večer spatřila světlo světa jejich asi nejznámější a nejúspěšnější písnička
Lady Carnival. O text se postaral Jiří Štajdl a Karel Gott za ní na tom festivalu získal rovnou zlatou medaili. Jedná se o jednu z mála českých písniček, která se dostala do repertoáru mnoha zahraničních kapel. A my si teď společně připomeňme původní naší českou verzi. Já tíhnu duší jen k Lady Carnival. Já kdysi panám, já pokyb domám hák. Teď srdci chovám jen Lady Carnival. A si chází do mě hřích nebo zmán. Tančí v bílých kamaších je můj pán. Život já bych za něj dal. O má Lady Carnival, mám tě rád, mám tě rád. Páni a paní, dříve já jenom spal. A teď skáním věnovám Lady Carnival. Si kartán vášnivě podlíhal. Teď už se modlím jen k Lady Carnival. A svítází do mě hřích nebo znát. Tanší v bílých kamaších je můj pár. Život já bych za něj dal. O má Lady Carnival, mám tě rád. Duší jen k Lady Carnival. Já kdysi panám, já i v domám hál. A teď v srdci chovám jen Lady Carnival. A teď v srdci chovám jen Lady. Po tomhle nečekaném úspěchu Svoboda navázal s Karlem Gottem blízkou spolupráci a společně vytvořili více jak 80 písní, které patřily k tomu nejlepšímu, co repertoár nesestřelitelného Zlatého Slavíka nabízel. Zapomenout tady nesmíme třeba na legendární úvodní píseň animovaného seriálu Včelka Mája, kterou znají téměř všechny děti na světě. No dobře, pokud ne na světě, tak v Evropě určitě. A to i přesto, že jí za chvilku bude neuvěřitelných 50 let. Zajímavostí tady je, že Karel zvládal své melodie skládat i ve velmi krátkých časových úsecích. A kolikrát se zdálo, že čím méně času skladbě věnoval, tím se stala populárnější. Třeba na vznik Včelky Máji Gott několikrát s úsměvem na tváři vzpomínal. Setkal se tenkrát se Svobodou v Mnichově a ten ho požádal, zda by nenaspíval jednu píseň. Měla by být k dětskému seriálu, takže nic komplikovaného a žádné velké umění. A ani nebude potřebovat žádnou smlouvu. Prostě mu zaplatí na ruku čas, který stráví nahráváním u mikrofonu. A opravdu, během 30 minut bylo hotovo. Když odcházeli ze studia, vůbec netušili, že právě stvořili hit, který si dodnes notují babičky se svými vnoučaty. A díky úspěchu seriálu si k písni nacházeli cestu stále nové, mladší generace. Není divu, že si velmi brzo začali jeho talentu všímat i filmoví režiséři. Svoji první hudbu složil pro povídkový snímek režiséra Pavla Juráčka z roku 1965,
který se jmenoval Každý mladý muž. Co si budeme povídat, ten žádnou velkou díru do světa neudělal, ale otevřel Svobodovi vrátka k mnohem zásadnějším projektům. A to nejen na filmovém plátně, ale i na televizních obrazovkách. Dnes si už nedokážeme představit třeba Cirkus Humberto, létajícího Čestmíra, nebo Návštěvníky bez nezapomenutelné hudby právě Karla Svobody. Jedny z jeho nejvýraznějších skladeb zazněly v legendární pohádce Tři oříšky pro Popelku, což je pohádka, pro kterou složil i jednu ze svých dalších nezapomenutelných písní Kde pak ty ptáčku hnízdo máš, s textem Jiřího Štajdla. Při jejím komponování měl Svoboda jasno, kdo jí bude muset zpívat. To přeci nikdo jiný než Karel Gott. S tím ale měl problémy německý koproducent filmu, neboť v té době byl Zlatý Slavík v Německu známý hlavně kvůli své Včelce Máje. Oni tomu říkají Biene Maja. Ta ale patřila konkurenční stanici, takže zpočátku běžely v zahraničí Tři oříšky pro Popelku jenom s hudebním podkresem. Teprve dodatečně po úspěchu filmu byl Gott požádán, aby dojel písničku naspívat i v němčině. Na vznik a hlavně nesmrtelnost skladby zavzpomínal Karel Gott v jednom ze svých rozhovorů takhle. Myslel na mě a já jsem mu za to byl vděčný, protože měl vždycky tah na branku. Z písničky se stal hit během krátké chvíle. A já jsem ji vždy zařazoval do programu mých vánočních koncertů, protože lidi by mě jinak nepustili domů. Velkým snem Karla Svobody bylo po celý život zkomponovat operu. To se mu ale nikdy nepovedlo, proto v roce 1973 uvítal nabídku režiséra Zdeňka Podskalského na muzikál Noc na Karlštejně. Už během premiéry bylo jasné, že se zrodila kultovní věc. Ohromné úspěchy sklízel nejen snímek samotný, ale i všechny písně, které pro film Svoboda složil. Pro vedení Barandovských ateliérů to bylo překvapení. Původně totiž projekt Podskalskému schválili hlavně proto, že byl historický a nemohl tak reflektovat socialistickou společnost a její problémy. Měl být vlastně takovou vatou v kinech, na kterou přijde pár lidí a nic. Tvůrci však udělali všem škarohlídům ve vedení čáru přes rozpočet a snímek patří dodnes k nejúspěšnějším českým muzikálům. Dokonce se několikrát dočkal i své divadelní verze. Samozřejmě, že se všemi písněmi Karla Svobody. A my si společně pustíme asi tu nejznámější, kterou pro film naspívala Helena Vondráčková. Včera jsem se zdál, i když dávno nejsem s ním, mě navštívil sám král. Řekl, lásko má, já stůňu, svoji píchu já jen hrám. Kvůli vám se vzdávám trůnu, klenotů i katedrál. Den mám jindy poklidný, dnes nevím kudy kam. Trápí mě sen ošidný a trápí mě král sám. Řekl, lásko má, já stůňu, svoji píchu já jen hrál. Kvůli vám se vstávám trůnu, klenotů i katedrál. Řekl, lásko má, já stůňu, svoji píchu já. Thank you.
80. letech existovalo jenom málo interpretů, kteří by ve svém repertoáru neměli aspoň jednu píseň Karla Svobody. Ať už se jednalo o Ivetu Bartošovou, Michala Davida, Petru Janů, anebo třeba Dalibora Jandu. Pokud někdo z nich měl zájem o tutový hit, nezbývalo mu nic jiného, než zaklepat u Karlových dveří. Všichni jeho spolupracovníci na něj vzpomínají jako na galantního muže s dokonalým vystupováním, který neměl nikdy daleko k humoru. Aspoň do okamžiku, kdy začal na něčem pracovat. To byl schopný se na několik dní zavřít u klavíru a z pokoje vyšel, až když byl s výsledkem spokojený. V takový okamžik pak dokázal volat lidem uprostřed noci a po telefonu jim své dílo pouštět a konzultovat ho s nimi. Známé o něm také bylo, že hrozně špatně snášel, pokud byla jeho hudba neúspěšná. V takový okamžik se uzavíral sám do sebe a pečlivě analyzoval, kde udělal chybu. A dalším jeho typickým znakem, o němž věděli hlavně jeho nejbližší, byla až chorobná pořádku milovnost. Obrazy na stěnách musely viset naprosto rovně, veškeré své věci měl seřazené podle barev anebo velikosti a nedej bože, že by se na umyvadle blízkla jediná kapka vody. V takový okamžik nelenil a musel to jít vyčistit. Karel Svoboda byl jedním z mála umělců, který sklízel úspěch doma, ale i v zahraničí. A jeho hudební kariéru nezbrzdila ani sametová revoluce, ba naopak. V té době pracoval Karel naprosto neúnavně a ke své skladatelské činnosti přidal i podnikání. Nejprve se stal vydavatelem týdeníku Národní listy a potom i spolumajitelem rádia Vox. A právě porevoluční doba mu nabídla prostor k jeho nejznámějšímu muzikálu. Ten měl premiéru 13. října 1995 a jmenoval se Drákula. A představení mělo neuvěřitelný úspěch a bylo několik let vyprodané. A není se čemu divit. Svobodova hudba, chytlavé písně a na svou dobu velká a nepředstavitelná výprava a osobitá režie Josefa Bednárika dohromady stvořili něco, co zatím u nás nemělo obdoby. Karel Svoboda se na úspěch Drákuly pokusil navázat ještě dvěma dalšími muzikály, ale Monte Cristo a ani Golem už nedokázali zopakovat takové nadšení diváků, které jim přinesl příběh transylvánského upíra Drákuly. Ve svém životě poznal Karel Svoboda dvě velké lásky. Tou první byla modelka Hana Bohatá. Seznámili se při natáčení hudební komedie Kulhavý ďábel v roce 1968. Tenkrát po mladé modelce pokukoval i režisér snímku Juraj Herz, ale její lásku nakonec získal právě Svoboda. Spolu měli dvě děti, dceru Janu a syna Petra. V roce 1993 však Hana zemřela na rakovinu. V té době už vlastnili vilu v Jevanech, které se tehdy staly symbolem úspěšných českých lidí, ale zároveň byly nechvalně známou oblastí s častým výskytem nádorových onemocnění, nevím proč. A Karel Svoboda začal propadat trudnomyslnosti. Z tému do značné míry pomohla jeho kamarádka Vendula Horová, kterou si v roce 1995 vzal za ženu. Bylo to období, ve kterém se osud rozhodl nebýt ke Svobodovým přívětivým. Jejich dcera Klárka onemocněla leukémií a zemřela v roce 2000 a byly jí pouhé 4 roky. S takovou ránou je těžké, spíše nemožné se vyrovnat. Přestože se o to Svobodovi snažili, jejich vztah už nikdy nebyl takový jako před tím osudovým dnem. V roce 2005 se narodil syn Jakub. Ten si ale tatínka už příliš neužil. O posledních letech života Karla Svobody se povídá mnoho věcí. Někteří tvrdí, že se léčil s depresemi, jiní zase, že to odmítal. Rozhodně plno kolegů si všimlo nezvyklých výkyvů jeho nálad během příprav muzikálu Golem. Začal často mluvit o smrti a jednou dokonce přišel do kuchyně s revolverem, který si vložil do úst s tím, že to všechno může skončit hned. Když ho publicistka Alena Hájková zvala na křest své knihy, řekl jí, že rád přijde, pokud bude ještě naživu. Život přestával nadaného skladatele bavit. Povídá se, že dokonce chystal rozvod a odmítal mnoho společenských akcí a chystaných projektů.
28. ledna 2007 zůstal Karel Svoboda sám doma. Jeho manželka Vendula vzala syna a odjela na závěrečné zkoušky ICV top managementu. Během odpoledne vyšel v Županu na zahradu před garáž a revolverem se střelil do hlavy. A byla to právě jeho žena, která po příjezdu domů našla jeho bezvládné tělo ležet na příjezdové cestě k domu. Leželo tam několik hodin. Smrt slavných lidí sebou vždycky přináší mnoho domněnek a spekulací. A stejně tak tomu bylo i v případě Karla Svobody. Někteří lidé věří tomu, že odešel z tohoto světa dobrovolně, protože už nezvládal svůj smutek a svoje deprese. Jiní si myslí, že mu s odchodem někdo pomohl. Třeba František Ringo Čech, který byl jeho dobrým a dlouholetým kamarádem, se o odchodu legendárního skladatele vyjádřil takhle. Karel byl můj celoživotní důvěrný přítel. Znali jsme se od mládí, spoustu let jsme byli i sousedy. Můžu vám říci, že nevěřím, že se zastřelil. On byl estét. Kdyby se chtěl zabít, tak napíše krásný dopis, který bude vyšperkovávat aspoň 3 dny. Vezme si sametové sako, bílý šál, sedne si do křesla a všechno pečlivě naaranžuje. A rozhodně se nepicne před barákem v louži. To mi nikdo nevymluví. On by odešel s noblesou.